Svátky vánoční máme, co s tím uděláme, toť úkol je velmi nelehký. Škola právě nám končí a nápady tančí, tak co všechno můžeme zažít. Připravený? Tak pojedeme! Můžem si spousterý sáně udělat a pak na mě se přijde skákat. Z těm uláka si pouplácat a světy koupání si dát. Můžem se koulovat, ze stěhu radovat, andělé budou létat. Poledy zrokovat, dárky doručovat, s ním se si odhazovat. No, život není jen sranda. Je to jasný, to, že splním své sny, si máš váš do Vánocí. Tak věřte nám, že Phineas a Ferb vás na Vánoce zvou. Mami, Phineas a Ferb chystají vánoční speciál. Vánoční prázdniny Phineas a Ferba. Odložím.